Rodiče základní školy Františky Plamínkové v Praze 7 se bouří. Podepisují petici proti vyhlášení konkurzu na nového ředitele školy, která má pověst jedné z nejúspěšnějších v metropoli. V dopise, který byl doručen i naší redakci, vyvracejí tvrzení, že zřizovatel měří všem ředitelům stejným metrem. Petice rodičů žáků této školy vznikla z důvodu toho, že byl vyhlášen konkurs na další pokračování ve funkci ředitele této školy a my máme za to, že paní ředitelka obhájila dostatečně svými schopnostmi svoji funkci a měla by pokračovat bez vyhlášení konkurzu ve funkci ředitele. Starosta Prahy 7 Jan Čižinský odůvodňuje rozhodnutí rady tím, že současné ředitelce Jarmily Macečkové končí funkční období. Ovšem při ukončení funkčního období ředitelů jiných základních škol na Praze 7 konkurs vyhlášen nebyl, protože pro něj školské rady nehlasovaly, stejně jako u této školy. Starosta městské části Prahy 7 Jan Čižinský vystoupení na kameru odmítl s tím, že by jeho vyjádření školu poškodilo. Proto jsme se obrátili na tiskový odbor úřadu městské části a k případu se vyjádřili zástupkyně petice rodičů za zachování funkce stávající ředitelky i ředitelka školy sama Jarmila Macečková. Jakmile ředitelům škol skončí jejich funkční období, tak se samozřejmě posuzuje ten stav školy, její vývoj, jejich směřování a rozhoduje se, co bude dále. Samozřejmě velký vliv na to má také školská rada, kde v tomto případě nebyl ten názor zcela jednoznačný. Proběhlo tam také hlasování tajné, které bylo velmi těsné o jeden hlas. 4 hlasy byly proto konkurs vypsat, 5 hlasů proto konkurs nevypisovat. Ty názory nebyly úplně jednoznačné, proto právě bylo zvoleno vyhlásit transparentní otevřený konkurs, kde paní ředitelka může svou pozici obhájit a vyvrátit případné pochybnosti. Samozřejmě můžou namítat, že se paní ředitelka může účastnit konkurzu a tam obhájit svoje postoje a svoji odbornost. Já chápu, že paní ředitelka v současné době do konkurzu nechce jít s ohledem na skutečnost, že vlastně se tu trošinku měří i dvojím metrem. Za jedno, že obhájila svoji práci jak v letech minulých, což potvrdila Česká školní inspekce, tak i pro léta budoucí, kdy předložila koncepci za rok 2020 až 6 a kterou obhájila před radní a před starostou městské části Praha 7. Paní radní Šišková mě požádala koncem října o předání hodnocení funkčního období a koncepce rozvoje školy na další funkční období a měla jsem termín do 11. listopadu do 9 hodin do rána. Vše jsem předala, včetně zpráv kompetentních orgánů jako hodnocení. Poté byla moje koncepce předána ke konzultaci školské radě a radě městské části. Následně 5. prosince jsem obhajovala tuto koncepci u pana starosti za přítomnosti paní radní. Bylo mi tam sděleno, že koncepce je naprosto v pořádku a byla vyjádřena spokojenost. Tak tady asi nejde o názor jednoho člena rady, ta koncepce byla zhodnocena radou městské části velmi, velmi důkladně a byla také samozřejmě zhodnocena školskou radou. Vždycky, když skončí ředitel, tak je zhodnoceno, jak se škola ubírala v minulých letech, jaké je její směřování a jaká je právě koncepce do dalších let. I na základě tohoto je potom rozhodováno o tom, zda se konkurs vyhlásí či nevyhlásí. U jiných škol školská rada rozhodla také proto, aby konkurs nebyl pořádán na Praze 7, jako je například Strossmayerovo náměstí nebo základní škola u Studánky a ředitel tam dále pokračuje ve svém funkčním období bez vyhlášení konkurzu. A u této školy školská rada také nedoporučila konkurs, ale i přesto se tento konkurs vyhlašuje.
Vyhlášení konkurzu Rady městské části Prahy 7 mě překvapilo právě z důvodu výsledku České školní inspekce, auditu o hospodaření školy a také z důvodu, že na školu nebyla žádná stížnost a zřizovatel mi po celou dobu nevytkl jedinou věc. Prospěch žáků u nás ve škole je velmi dobrý. Máme málo žáků, kteří mají prospěch slabý. Myslím si, že to je opravdu kvalitní výukou pedagogického sboru a přijímací řízení na další vzdělávání. Hned po prvním kole je většina žáků přijato, v loňském roce to bylo 100% žáků po prvním kole přijato. Jazykové školy nebo školy se zaměřením na jazyky hodně vyhledávají rodiče nadaných dětí nebo dětí, u kterých se počítá s dalším pokračujícím vyšším vzděláním, které se rádi učí, což se samozřejmě promítá do těch výsledků a do těch studijních úspěchů. Byli bychom rádi, kdyby tato nešťastná situace byla vyřešena tím, že vlastně se nesníží tato kvalita školy tím, že paní ředitelkou půjdou i učitelé za ní a vlastně se sníží škola a její kredit. Tak my pevně věříme, že k žádné destabilizaci školy rozhodně nedojde. To otevřené řízení skutečně bude velmi transparentní a pevně věříme, že z něj vyjde co nejlepší možný kandidát pro tu školu. Navzdory vyjádření tiskového mluvčího Prahy 7 vzbuzuje odvolání ředitelky Macečkové obavy o destabilizaci školy Františky Plamínkové, jak rodičů žáků, tak i učitelského sboru. Jeho představitelé poslali otevřený dopis nejen Čižinskému, ale i ministru školství Robertu Plagovi. Redakce TV Praha 7 bude vývoj i nadále sledovat.